Co jsi myslel? O tom mluvím celou dobu, sundej si to. No si to sundej, nech si to v bůdě. Nech si to v bůdě. Dobrý, jsem venku. Pojď, jdem na modrý. A tam na modrý. Tam jdeš, vole. Já nemám meč, pomoz mi, jo, pomoc. Jsi blbej. Já nemám meč žádnej. Uhni. Kokota. Čumala sedu. Ježiš, to jsem nechtěl. Jenže tam je voda, blbe. To jsem zabil. Mě tam volněl i šípy. Mám stringy. Já mám šípy. Dobrý, slušný, kámo. Tak někdo hází vole něco, já to chci. Ne, dej mi to. Já bych tam, nemám, já bych tam, přišel. Já bych tam byl sám zelený, protože vole, to oni tam jsou všude žlutý. Já jsem o to přišel. Ale modrej. Hups. Víš co, já jsem o to přišel. Kámo, tady je odstřeloval nějaký vole modrý šípem ne z té střechy a já jsem ho tady vyluxoval, ty jeho šípy, vole, tu jeho zbroj. Já jsem ho tady vyluxoval. Cripple boy. Proč jsem na emeraldech, já chci domů. Nevím, protože je zevec burdych. Hoď, házej. Dělej. Ne. On je tady, vole. Házej. Na. Chytám. Kde to mám? Já to chytím. Tady. Já to neudělal, já jsem v boudě. Já skáču. Tady vidím. Do prdele! Seber ty věci! Kde, kurva? Dole, já jsem se tam zabil. Tyva, to si děláš prdel. Hej, kámo, tam u nás na té bázi tam zase připravuje nějaký modrej tu čestu, ne, vole. To si děláš srandu, ty vole. To je asi 5 žlutých. Chceš překvapení, hochu? Nechci překvapení. Ne, ten druhej, vole, ten modrej sráč, vole. Co za... Já mám půhápka. Co budu dělat? Tak se schovej. Ne! Ty hajzle žlutej, vole. Jseš tam? Haló? Co kurva, ty vole? Takovej rage, ty vole. Ještě, že jsem to zapnul, ty vole. To dám na ten YouTube, to bude já nesnáším, ty vole, když mě někdo zabije do piči. Ne, modrej. Co to kurva? On mě zabije stykem, ne, vole. To si děláš prdel! Hej, cože? On veme dřívko, ne, vole, a rozmrdá mě tady, vole. On tě zabil ty tím, jo. Stykem, vole. Dřevěným stykem mě zabil, vole. Pojď sem, ty čuráku. Kde seš? Kam zmizel? Kam zmizel? A kde tě zabil? No svůj meč mám zpátky. Ale víš co, ty vole? Já tady mám prostě, vole, mám full HP, ne, vole, full iron. A teď borec přijde, vole, s dřevěným klackem a rozmrdá mě. To pič! Ne, to pič! Já si jdu pro ty věci spát. No prdele! Friky, nemám to ničí!